to? No. Ne, dokumentace. To nebude do toho, že... Já to máš nejlepší. Jak Erika jednou šla vařit. Taky malo. Ne, to bude jenom ne, ale nebude Naše ingredience. Takže jo, kabanos, optimální délka. Optimální délka. Šum. Jo? To je kabanos, co? Kečup. Cibule. Česnek. A protlak. A nakonec voda. No, a prátek od paní. To není na spaní. A projímadlo. A spaghetti, jak se to vaří? Tak jdeš vařit špagety. No, ale já nevím. Ale až nakonec, ne? No. Když se vaří špagety dlouho. Hned první. Ne, jenom 6 minut se vaří a ono asi 6. Já vždycky dám vařit první a potom až dám tu omáčku. My ne, se první dělají tu omáčku, protože to se dělá díl. Já se kouknu do chytré hlavy. 8 až 10 minut. Koukej, jo? Víš, pauzo. Ne, ale prostě zástupy jsou 3, až nebo já nevím, kolik je. No, no, Maki, tak začni. Maťo! Já? Jo, já nevím, jak to dělat. Ale, tak kde maso? To víš? Já taky. Maso. Maso nebo? Maso. To, jo. Ne, jako takový to jako heru nebo něco. Hej, to tvrdý. Teď to jsem to hraje, vole. To je dobré, měli celou rokovou skupinu. No, já to jim. Jo, konec. Kuj. Co děláš? Nebo že má to... Ty prasy. Nenahrávej, pomáhej.